Ženy jsou bez pochyby obdivuhodné. A ženy matky dokáží cokoliv. Naprosto cokoliv. Bohužel, řidiči a řidičky tramvají ani autobusů nemají superschopnost vidět skrz dav lidí. Nebo tak daleko za vůz, aby dobíhající matku s kočárkem viděli. Maminky, ujistěte se, že o vašem nástupu do vozu řidič ví. Kdo je dobře vidět, ve voze nebude chybět. Udělejte alespoň pidi krůček pro lepší cestování v MHD.